vaše eminence, vážený pane profesore, milí hosté, svatý otec Benedikt XVI. Se ve svých textech opakovaně pozastavoval nad tím, jak může být liturgie, kterou církev slavila po staletí a která odchovala tolikeré svaté, jak může být vůbec považována za něco škodlivého nebo snad nebezpečného. Jak je možné, ptal se ještě jako kardinál Ratzinger v jednom knižním rozhovoru, že je ten, kdo dnes se účastní tradiční liturgie, nebo ten, kdo se ji odváží nějakým způsobem propagovat, že je považován za člověka malomocného, nemocného leprou. Použil takto silné vyjádření. Tradiční mše svatá byla skutečně po několik desítek let mnohými uvnitř katolické církve považována za jakousi lepru, které se je třeba s co největší opatrností stranit. Kde se vzal tenhle předsudek? V nakladatelství Hesperion vydáváme právě knížku, která má lidem dobré vůle pomoci tento předsudek, dá-li Pán, pomoci odstranit. Je nám velikou ctí, že na tuto prezentaci přijal pozvání jednak sám autor, profesor teologie, filozofie a liturgické hudby na Wyoming Catholic College ve Spojených státech amerických, profesor Peter Kvašněvský, a zejména jeho eminence, otec kardinál Burke, patron Maltéského řádu a donedávna ještě prefekt apoštolské signatury v Římě, což je jakýsi nejvyšší soud katolické církve. Doufáme, že jejich přítomnost napomůže tomu, aby starý ritus už nebyl považován za cosi nečistého a nebezpečného, ale získal znovu místo, kterému v Kristově církvi náleží, aby nebyl považován za něco, co vede k schizmatům a herezím, ale skutečně, aby jeho slavení odpovídalo tomu, co čteme v dokumentech církve. Your Eminence, Professor Kwaśniewski, dear guests, our Holy Father, Benedict XVI, has repeatedly wondered in his text how it's possible that a liturgy so cherished by our Holy Mother Church, a liturgy that helps so many faithful to grow in sanctity, may be treated today as something harmful or something dangerous. How is it possible that, ask ye, that those who attend or those who promote the traditional liturgy today and are seen as almost as some suspicious schismatics? The traditional Latin Mass has for several decades has been really treated as, perceived as something, some kind of leprosy to be avoided at all costs. That are words of Karl Ratzinger, not mine. It was seen as a leprosy even by many people within the Catholic Church. What is the source of this prejudice? In Hesperion, our publishing house, we are just now issuing Professor Kwaśniewski's book to challenge that prejudice. It is a great honor that the author himself, who is a professor of philosophy, of theology and liturgical music, of many other things at Wyoming Catholic College in the United States of America, accepted the invitation to launch the translation of his book into our Czech language. And we are especially grateful for the presence of His Eminence, Cardinal Burke, the patron of the Order of Malta, and up till 2014, the prefect of the highest tribunal of the Catholic Church of the Apostolic Signature. We hope that their presence here may help many people see that the old rite, the usus antiquior, is not seen anymore as something unclean, and so that it finds again its proper place within the life of our Holy Mother Church. Your Eminence, please. I'm very pleased to be here this evening for the launching of this very important reflection of Professor Peter Kwasniewski on the organic life of the sacred liturgy in the Church, helping thereby to recover the appreciation for what we call the traditional Latin Mass, the usus antiquior. Jsem velice rád, že tady můžu být přítomen na prezentaci knížky pana profesora Petra Kvašněvského, která jakousi reflexí o organického, přirozeného vývoje naší liturgie, kterou nazýváme tradiční mše svatá. From my own childhood and youth, I experienced the usus antiquior, and it was
one of the most beautiful, most wonderful, I could say the most beautiful, the most wonderful part of my life as a child and young person. Jako dítě jsem zakoušel úzus Antiquior, starou mši svatou, jako jednu z nejkrásnějších zážitků, která formovala mé dětství. Byla to jedna z nejkrásnějších věcí během mého dětství. I also experienced in my university years the so-called reform of the sacred liturgy, which in effect was a type of deconstruction of the long tradition of the sacred liturgy. Potom jsem také ale během svých univerzitních let zažil reformu liturgie, která ve skutečnosti byla spíše dekonstrukcí liturgie, dekonstrukcí církevní tradice. It was marked by an ignorance of the long tradition of the living nature of the sacred liturgy, and as sadly is often the case with ignorance goes also arrogance, and so there was a violent reaction against what was before, a reaction which is irrational and certainly anti-ecclesial. Ta reforma byla poznamenána nevědomostí, ignorancí, která často jde ruku v ruce s arogancí. To znamená, byla to jakási revoluce vůči všemu, co předcházelo reformě liturgie v 60. letech. In my own homeland of the United States of America, many beautiful churches were devastated. The beautiful high altars, the statuary, the beautiful art which decorated the church was destroyed in a kind of barbarism, iconoclasm, which is completely out of place in the Catholic Church. V mojí domovině ve Spojených státech amerických došlo k destrukci mnohých kostelů, byly vyplněny svatostánky, vyházeny sochy z kostelů, došlo k And so I have to express my deepest gratitude for what I would call a young professor who and he is not alone. There are many other wonderful members of a new generation who are working to recover all of the beauty which has been of the sacred liturgy, which has been handed down to us along the Christian centuries through the apostolic tradition. Rád bych vyjádřil svůj vděk mladému profesoru Kvašněvskému. Není v mladé generaci sám, kdo pečuje o to, aby se znovu péči o tradiční liturgii dostalo místo v životě církve, aby se znovu bral ohled na organický vývoj liturgie v církevní tradici. And so I commend very much to you this book, which is very readable, it's very accessible, and it's a reflection of a man of faith, a husband, a father, and the importance of the sacred liturgy in his own personal life, in the life of his family, and in the life of all those with whom he interacts in his daily life. Rád bych vám tedy z celého srdce doporučil knihu tohoto mladého muže, která je velice čtivá, která obsahuje jeho zkušenosti jakožto manžela, otce, zkušenosti s tím, jak může být tradiční liturgie součástí našeho života. I'd add one final reflection, which is a key content of the book, is Professor Kwasniewski's reflection on the inseparable connection between the sacred liturgy and our way of living the moral life. Poslední úvaha, kterou bych tady rád předložil, profesor Kvašněvský poukazuje na neoddělitelnou souvislost mezi posvátnou liturgií a morálním životem. In fact, in the Holy Scriptures,
for example, in St. Paul, and we read about our spiritual worship, which is our way of living each day. In other words, our bringing the holiness of our encounter with our Lord Jesus in the Holy Eucharist, that most holy encounter that which we can have on this earth, into every aspect of our daily lives. Také v písmu svatém, například v listech svatého Pavla, čteme o tom, že jakoby liturgii každodenního života, že liturgie není jenom věc, která se koná v kostele, ale že proniká náš každodenní život, že nemůže být oddělena bohoslužba od morálního života. In the long history of the church, which of course is marked not only by the great beauty of the sacred liturgy, but also by the great works of charity. We think of schools, of hospitals, of the care of the poor and the needy, and the lives of so many saints and blesseds in the order of Malta, of which I'm the cardinal patron, in so many aspects of the church's life. We see that those works were essentially connected with the worship of the people. They found the inspiration and the strength for works of charity in the Holy Eucharist above all, but in the whole sacramental life. V dějinách církve, v životě církve vidíme, že letos to církev dělala pro svět, školy, charita, nemocnice, nějakým způsobem vyvěrá z vnitřního života z církve, vyvěrá to z Eucharistie a vůbec z celkového svátostného života křesťanů. Tyto dvě věci jsou spojené. To zakouším i sám jakožto patron maltéských rytířů. It does not surprise us that in these great works, whether it be hospitals, I think, for instance, of one of the oldest hospitals in the world, the Hospital of the Holy Spirit in Rome. The heart of the hospital is the chapel. And there's the chapel and then the two wings in which the poor were cared for. Je to krásně vidět třeba na nemocnicích. Příkladem může být nemocnice svatého Ducha v Římě. Jejíž centrem je kaple. Kolem té kaple jsou soustředěna dvě křídla, ve kterých potom byli ti chudí a nemocní, ale uprostřed v srdci stojí Eucharistie. And so, in my judgment, the answer to so much disorder in our society today, in people's personal lives, and also in the society in general, which becomes ever more violent, which is ever more marked by what John Paul II called a culture of death, is the restoration of the sacred liturgy to the beauty which it has had all along the centuries, and the overcoming of an unfortunate man-centered approach to the sacred liturgy after the Second Vatican Ecumenical Council. Dle mého názoru odpovědí na sociální a osobní krizi, která postihuje v rostoucí míře současnou dobu, krizi, o které mluvil Jan Pavel II., hovořil o kultuře smrti, tak musí být návrat k plné kráse katolické liturgie, v postavení jí opět do centra katolického života. This is a very rich, beautiful work. It has to do with the rite of the Mass itself. It has to do with the sacred language, with the restoration of Latin. It has to do with sacred music, sacred art, with the sacred vessels, with the vestments, with the linens, everything having to do with our worship of God, being marked by a great harmony and by the finest art which we are able to produce. Všechno, co se týká posvátné liturgie, má být poznamenáno touto krásou, ať už se jedná o posvátné nádoby, oblečení, ať už jde o obnovu latinského jazyka používaného při liturgii, všechno, v čem je kněz oblečen a ostatní, všechno má být navráceno ke svojí plné kráse a harmonii. To conclude, Professor Kwasniewski's book is a very important contribution to this work
restoring the sacred liturgy, recovering that sense of the organic unity of the sacred liturgies that's come down to us over the centuries. And I thank you very much for giving us this work. I have with me, I carried with me the English original, but now we have, thanks be to God, the Czech translation, and who knows, maybe other translations will follow. Na závěr bych rád poděkoval profesoru Kvašněvskému, jehož kniha přispívá právě k obnovení organické jednoty liturgie, jejich jednotlivých aspektů, které k sobě náleží. Jeho knihu mám sebou, nosím ji sebou a jsem rád, že nyní už je český překlad a věřím, že se objeví a objevují se už i další překlady do jiných jazyků. Děkuji. To all of you for coming this evening to be present at the launch of the Czech edition of my book and to hear my talk, which reflects some of the book's main themes. Jsem vděčný vám všem, že jste dnes večer přijali pozvání na prezentaci českého překladu mé knihy s názvem Povstávání z prachu. A že jste přijali pozvání na tuto přednášku, v níž se chci zamýšlet nad některými z hlavních témat této knihy. At the end of August, everyone in the Catholic world was saddened to hear about the major earthquake that struck the region of Italy around the town of Norcia, traditionally held to be the birthplace of Saints Benedict and Scholastica, and the site of a Benedictine monastery famous for Latin liturgy and delicious beer. The news was particularly distressing to me since I am an oblate of this monastery, and I had just spent 2 weeks there in July teaching a course on the Epistle to the Hebrews. Na konci srpna letošního roku byl katolický svět otřesen smutnou zprávou o silném zemětřesení v Itálii. Toto zemětřesení zasáhlo oblast kolem města Norcia, kdysi nazývaného Nursie, které je tradičně považováno za rodiště svatého Benedikta a svaté Scholastiky, a kde od roku 2000 funguje benediktínský klášter, který je známý po světě pro svou latinskou liturgii a pro své výtečné pivo. Tato zpráva mě obzvláště zasáhla, neboť jsem oblátem tohoto kláštera a krátce předtím, v červenci, jsem tam strávil 2 týdny vyučováním na kurzu o listu Židům. As I looked at photos of the damage, I could not help thinking of a verse from that letter. We have here no abiding city, but we seek one that is to come. And another verse, whom the Lord loveth, he chastiseth, and he scourgeth every son whom he receiveth. Fortunately, in the true Benedictine spirit, the monks have begun to rebuild. Many people are coming to their aid. And in due course, they will not only recover, but, God willing, come out stronger than before. Když jsem se díval na fotografie škod, musel jsem myslet na verš z onoho listu. Vždyť tady nemáme místo k trvalému pobytu, to budoucí místo hledáme. A také na verš, Pán totiž trestá toho, koho má rád, a šleha každého, koho uzná za svého syna. V pravém benediktinském duchu však mniši již dnes zahájili práce na obnově. Mnoho lidí jim přichází na pomoc a v příslušném čase dojde nejen k obnově, ale s Boží pomocí vyjdou z této zkoušky lidé silnější než předtím. Nevertheless, the damage in Norcia is substantial. The earthquake happened suddenly. Its magnitude was considerable, and there have been powerful aftershocks. In many buildings throughout the town, including the main basilica and the smaller churches, there are huge cracks in the walls, broken ceilings, compromised structures. Experts have been going around from building to building, carefully inspecting them to assess engineering dangers and declare them safe or unsafe. Places that were once full of life are no longer inhabitable. Years of expensive repairs will be necessary before all is back to normal. Škody v Norči jsou však neznačné. Zemětřesení přišlo nečekaně, bylo velmi silné a po něm následovalo mnoho dalších otřesů. Na mnoha budovách ve městě, včetně hlavní baziliky a jiných menších kostelů, jsou dnes velké praskliny ve zdech, jsou zničené stropy, je ohrožena statika. Odborníci procházejí budovu za budovou, pečlivě hodnotí hrozící nebezpečí a prohlašují budovy za bezpečné nebo nikoli. Místa, jež byla plná života, jsou nyní neobyvatelná. Bude to vyžadovat léta nákladných rekonstrukcí, než se všechno vrátí do normálu. Temporary solutions will be found, but they are not likely to be beautiful, strong, or compatible in style with the rest of this medieval town. They will eventually need to be replaced with something more permanent and more worthy.
And there are costs that are harder to speak about because they are emotional, personal, spiritual. Some people will be sanctified by these trials, while others may take occasion for sinning. In short, in the space of just one day, Norcia became a place of fear, distress, confusion, disappointment, headaches, and heartaches too numerous to count. It has also become a place of heroic charity and generosity, a summons to patience, hope, and determination, and a reminder of what is most important in life. Najdou se sice dočasná řešení, ale ta pravděpodobně nebudou krásná, silná, ani stylem souznící se zbytkem středověkého města. Časem bude zapotřebí je nahradit něčím stálejším a cennějším. A to ani nemluvíme o škodách, o nichž se mluví jen těžce. Škody emocionální, osobní, duchovní. Někteří lidé budou těmito zkouškami posvěceni, pro jiné to bude příležitostí k hříchu. Zkrátka, za jediný den se Norcia stala místem strachu, nepokoje, zmatku, zklamání, utrápených hlav a strápených srdcí, kterých je příliš mnoho na to, aby se dali sečíst. Ale stala se také místem hrdinské lásky a štědrosti, výzvou k trpělivosti, naději a odhodlání a také připomínkou toho, co je v životě nejdůležitější. Now, it seems to me that we can take this earthquake as a parable for the church in our times. Something similar began to happen about 50 years ago in the day-to-day life of the Catholic Church, namely a series of sudden and sizable changes in the manner in which the holy sacrifice of the Mass and the other sacraments were celebrated, and the often heretical meaning that was attached to those changes. The ground shifted underneath us as centuries-old liturgical rites and practices were replaced almost overnight with rapidly constructed forms and unprecedented novelties. In Western Europe and America, there was an epidemic of unbridled experimentation. All certainties vanished. The map and compass of tradition were discarded, replaced by communal exercises in self-expression. Domnívám se, že bychom toto zemětřesení mohli vnímat také jako podobenství pro církev v našich časech. Něco podobného se stalo před 50 lety v každodenním životě církve. Série nečekaných a významných změn ve způsobu, jimž je slavena nejsvětější oběť mše svaté a další svátosti. Změn, s nimiž jsou často spojovány až heretické významy. Jakoby se pod našima nohama otřásla země, když byly staleté liturgické obřady a zvyklosti téměř ze dne na den nahrazeny narychlo sestrojenými formami a bezprecedentními novinkami. V západní Evropě a v Americe se začala šířit epidemie bezuzdného experimentování. Zmizely veškeré jistoty, mapa a kompas tradice byly zavrženy a nahrazeny hromadními cvičeními v sebevyjádření. The advent of the Novus Ordo Missae was like an earthquake in its suddenness, as well as in the devastation that followed after it in so many places. Local churches that had been thriving in numbers of faithful and in priestly and religious vocations collapsed, as millions of Catholics stopped practicing their faith, and thousands of priests, monks, nuns, and sisters abandoned their holy calling. When the dust settled, instead of a renewal, there were huge cracks in the intellectual and spiritual structure. The walls and ceilings of artistic beauty had fallen apart. Ecclesiastical structures were dangerous to inhabit. Příchod Novus Ordo Missae byl jako zemětřesení, nečekaný a devastující. Devastace následovala na mnoha místech. Místní církve, jež překypovaly počtem věřících a množstvím povolání ke kněžství a k řeholnímu životu, skolabovaly. Hned poté, co miliony katolíků přestali žít svou víru a tisíce kněží, mnichů, řeholníků a řeholnic opustilo své povolání. Když se zvířený prach usadil, na místo obnovy zůstalo v intelektuální a duchovní struktuře mnoho trhlin. Zdi a stropy umělecké krásy se rozpadly, církevní struktury se staly nebezpečnými k obývání. Half a century later, however, the people of God have yet to come to grips with the reports of our own engineering inspectors, who were keenly aware of the magnitude of the earthquake and the scope of its damage. Experts who know and love the Church's liturgy, theology, and tradition, and experts who are familiar with human disciplines, such as anthropology, psychology, and sociology. There was Michael Davies,
who in his book Cranmer's Godly Order demonstrated that the changes made to the Roman Catholic liturgy paralleled those made by Thomas Cranmer in his creation of the Protestant liturgy of the Church of England. O půl století později však katolíci stále nedokáží přijmout zprávy svých vlastních inženýrů, inspektorů, kteří si velmi dobře uvědomovali sílu zemětřesení a rozsah škod. Jsou to odborníci, kteří znají a milují liturgii církve, její teologii a tradici. Jsou to experti dobře obeznámeni s lidskými disciplínami, jako antropologie, psychologie a sociologie. Ku příkladu Michael Davis ve své knize Cranmer's Godly Order poukázal na to, že změny provedené v římskokatolické liturgii jsou velmi podobné těm, které prováděl Thomas Cranmer, když vytvářel protestantskou liturgii anglikánské církve. There was Laszlo Dobje, who documented the ritual musical incoherence of the new rites. There is Dom Alcuin Reid, who has shown that the liturgical reform of the 1960s cannot be considered to be in continuity with the tradition by any historically grounded and philosophically coherent understanding of organic. There is a host of authors, among whom could be named Aidan Nichols, Catherine Pickstock, Mary Douglas, and Anthony Archer, who, drawing on human disciplines such as the anthropology of religion, have exposed with embarrassing clarity how badly the revised liturgical rites assessed the actual needs of modern man, and how they have not only failed to stem the tide of secularism and desacralization, but have even contributed to it. Dále bychom mohli jmenovat třeba László Dobše, který zdokumentoval rituálně muzikální nekoherentnost nových obřadů. Dom Alcuin Reid ukázal, že liturgická reforma 60. let nemůže být vnímána v kontinuitě s římskou tradicí podle žádného historicky ukotveného a filozoficky koherentního chápaní slova organičnost. Další řada autorů, z nichž bychom mohli jmenovat alespoň Aidana Nicholse, Catherine Pickstockovou, Mary Douglasovou, Anthonyho Archera, kteří vycházeli ze světských disciplin, jako například antropologie náboženství, a ti všichni poukázali se zahambující a zarážející jasností, jak špatně tyto obnovené liturgické obřady odpovídají na skutečné potřeby moderního člověka. A jak nejenže nedokázali zastavit vlnu sekularizace a desakralizace, ale k ním dokonce přispěli. Natural disasters are responsible for many physical and cultural evils, but they also serve to bring out the best in people. Something similar is true of the liturgical and theological revolution that took place last century. Once it became clear that the great Catholic tradition was under attack and exposed to the risk of extinction, the Holy Spirit raised up many noble souls in all ranks, classes, and states of life, the famous and the humble, to oppose this forced march of modernization. One thinks of the so-called Agatha Christie indult, whereby priests in England obtained permission to continue with the traditional liturgical rites, although we learned later on in Summorum Pontificum that such permission was never actually required. One thinks of how Pope John Paul II encouraged bishops to be generous in making room for Catholics attached to their liturgical tradition. Přírodní katastrofy bývají zodpovědné za mnoho fyzického i kulturního zla, ale na druhé straně často díky nim lidé ze sebe vydávají to nejlepší. Něco podobného platí i o liturgické a teologické revoluci, jež se odehrála v minulém století. Jakmile se stalo zřejmým, že slavná katolická tradice čelí útokům a je vystavena riziku zániku, Duch Svatý pozvedl mnoho vznešených duší všech společenských vrstev a životních stavů, slavné i neznámé, aby čelili tomuto násilnému postupu modernizace. Můžeme si vzpomenout na tzv. Indult Agathy Christie, díky němuž kněží v Anglii získali povolení pokračovat ve starých liturgických obřadech. Byť později v Summorum Pontificum jsme se dozvěděli, že takovéto povolení vlastně nikdy nebylo nutné. Můžeme si vzpomenout, jak papež Jan Pavel II. Nabádal biskupy, aby byli velkodušní vůči katolíkům, kteří lnou ke své liturgické tradici. One thinks most of all of Pope Benedict XVI, who firmly called the Church back to continuity with her glorious past, her faith-filled tradition, her unsurpassed culture of beauty and the service of the Word. In these decades of wandering in the wilderness, in this Babylonian captivity to contemporary Western fashion,
The movement to rediscover and restore the fullness of the Church's worship has quietly grown. Clergy, religious, and laity dedicated to the usus antiquior are now found in every country and on every continent. They are characterized by large families and high numbers of vocations to the priesthood and consecrated life. Fully Catholic worship goes hand in hand with doctrinal integrity, a consistent witness of life, and a renewed thirst for holiness. This much is good news amidst the rubble. Především musíme myslet na papeže Benedikta XVI., který pevně povolal církev zpátky k kontinuitě s její slavnou minulostí, tradici plnou víry, nepřekonatelnou kulturou krásy ve službě slovu. V těchto desetiletích bloudění po poušti, v tomto babylonském zajetí soudobé západní módy, tiše rostlo hnutí, které usilovalo o znovuobjevení a obnovu plnosti bohoslužby církve. Kněží, řeholníci a laici, kteří dávají přednost usus antiquior, jsou dnes v každé zemi na všech kontinentech. Laici se vyznačují velkými rodinami. V těchto komunitách je vysoký počet povolání ke kněžství a k zasvěcenému životu. Plnost katolické bohoslužby jde ruku v ruce s integritou nauky, konzistentním svědectvím života a obnovenou touhou po svatosti. To všechno jsou dobré zprávy uprostřed ruin. But after this extended metaphor, an objection might be raised. Why is tradition so important? Isn't it enough just to have a reverent liturgy? As long as we are sincere in our intentions and serious about our prayer, all these other things, the language of our worship, the type of music, the direction of the priest at the altar, the way people receive communion, whether or not we keep the same readings and prayers that Catholics used for centuries, and so forth, are just incidental or accidental features. They are externals, and Jesus taught us that externals aren't the main thing in religion. Po takto rozsáhlém přirovnání se ale může nabízet otázka. Proč je tradice tak důležitá? Nestačí, aby liturgie byla důstojná? Dokud máme upřímné úmysly a bereme vážně modlitbu, pak přece všechny další věci, bohoslužebný jazyk, druh hudby, nasměrování kněze u oltáře, způsob podávání svatého přijímání, to, zda používáme stejná čtení jako katolíci po staletí a tak dále, to jsou pouze nahodilé nebo akcidentální rysy. Jsou to pouze vnější záležitosti. A Ježíš přece učil, že to vnější není to nejdůležitější. There is, of course, some truth to this objection. Our intentions are indeed fundamental. If a non-believer pretended to get baptized as a part of a play on stage, he would not really become a Christian. No externals by themselves will ever guarantee that we are worshiping the Father in spirit and in truth. And an attitude of reverence and seriousness is the most crucial requirement of the Ars Celebrandi. Nevertheless, I believe that the objection as stated is erroneous and dangerously so, because it presumes and thereby fosters a radical transformation of the very nature of the Catholic religion under the influence of Enlightenment philosophy. V takovéto námitce samozřejmě nějaké zrnko pravdy je. Na našich úmyslech skutečně záleží. Pokud by někdo nevěřící předstíral, že se nechá pokřtít jako součást nějaké hry na jevišti, pak by se nestal doopravdy křesťanem. Žádné vnější prvky sami o sobě nemohou zajistit, že se budeme klanět Otci v duchu a pravdě. A postoj důstojnosti a vážnosti je skutečně tím nejústřednějším požadavkem Ars Celebrandi. Nicméně domnívám se, že takto formulovaná námitka je mylná, a to nebezpečným způsobem, neboť předpokládá, a tím pádem také podporuje, radikální proměnu samotné podstaty katolického náboženství pod vlivem osvícenské filozofie. Prior to all arguments about which practice is better or worse is the overarching principle of the primacy of tradition, meaning the inherent claim that our religious inheritance, handed down from our forefathers, makes on us. We do not own this gift, much less produce it. Tradition comes to us from above,
from God, who providentially designed us as social animals who inherit our language, our culture, and our religion. It comes to us from our ancestors, who are called antecessores in Latin, literally the ones who have gone before us. They are ahead of us, not behind us. They have finished running the race, and we stand to benefit from their collective wisdom. St. Paul states the principle in 1 Thessalonians 4:1. We pray and beseech you in the Lord Jesus that as you have received from us how you ought to walk and to please God, so also you would walk, that you may abound the more. První místo před všemi ostatními argumenty, které bychom mohli uvést na otázku potom, která praxe je lepší nebo horší, totiž drží překlenující princip primátu tradice. To znamená vnitřní nárok, který na nás vznáší naše duchovní dědictví, předané nám našimi praotci. Tento dar nevlastníme, ani jej nevytváříme. Tradice k nám přichází z hůry, od Boha, který nás prozřetelně stvořil jako tvory společenské, kteří dědí jazyk, kulturu a náboženství. Přichází k nám od našich předků, které v latině nazýváme antecessores, tedy doslova ti, kdo odešli před námi. Jsou před námi a nikoliv za námi, jež dokončili svůj závod a my nyní čerpáme z jejich nashromážděné moudrosti. Svatý Pavel to popisuje v prvním listu Solunianům 4:1. Bratři, prosíme a napomínáme vás v Pánu Ježíši, jak jste se od nás naučili, že máte žít, abyste se líbili Bohu, a jak i žijete, tak ať v tom vynikáte ještě více. The rejection of tradition and the cult of change embodies a peculiarly modern attitude of mastery over tradition, which is the social equivalent of Baconian and Cartesian mastery over nature. The combination of capitalism and technology has allowed us to abuse the natural world, treating it as raw material for exploitation, in pursuit of the satisfaction of our selfish desires. In a similar way, the influence of rationalism and individualism has tempted us to treat Catholic tradition as if it were a collection of isolated facts from which we who are autonomous and superior can make whatever selection pleases us. In adopting this arrogant stance, we fail to recognize with creaturely humility that our rationality is socially constituted and tradition dependent. Odmítání tradice a jakýsi kult změny se zračí v podivném moderním přístupu nadvlády nad tradicí, který je jakýmsi sociálním ekvivalentem baconovské nebo karteziánské nadvlády nad přírodou. Kombinace kapitalismu a technologie umožnila zneužívání světa přírody, s ním lze zacházet jako se syrovým materiálem určeným k vykořisťování v honbě za uspokojením našich sobeckých tužeb. Podobně také vliv racionalismu a individualismu pro nás představuje pokušení chápat katolickou tradici jako sbírku izolovaných faktů, z kterých si my, autonomní a nadřazení jedinci, můžeme vybrat to, co se nám líbí. Při takto arrogantním postoji však nedokážeme rozeznat s pokorou stvořených bytostí, že naše racionalita je společensky podmíněná a závislá na tradici. To honor our antecessores, we fail to live according to our political nature and our Christian dignity as recipients of a concrete historical revelation that endures and develops organically over time and space. The psalm verse comes to mind. Know ye that the Lord, he is God. He made us and not we ourselves. Ipse fecit nos et non ipsi nos. We do not make ourselves. We do not make our religion or our liturgies. We receive our existence. We receive our faith. We receive our worship. Rather, tradition comes to us from outside ourselves, before and beyond us. It unambiguously expresses our dependence on God as creatures, as Christians, as co-heirs with the saints. An heir is one who inherits, not the self-made man of capitalism. Neuznáme-li své antecessores, nebudeme schopni žít v souladu s vlastní politickou přirozeností a křesťanskou důstojností, jako příjemci konkrétního historického zjevení, jež přetrvává a organicky se rozvíjí v čase a prostoru.
Přichází mi na mysl verš žalmu. Uznejte, že Hospodin je Bůh, on nás učinil a jemu náležíme. Ipse fecit nos et non ipsi nos. Nevytváříme sami sebe, ani netvoříme své vlastní náboženství nebo liturgii. Vlastní existenci přijímáme víru, přijímáme bohoslužbu. Tradice k nám tedy vždy přichází zvenčí, předchází nás a pokračuje po nás. Jednoznačně vyjadřuje naši závislost na Bohu, jako stvořených bytostí, jako křesťanů, jako spoludědiců svatých. Dědic je tedy někdo, kdo dědí. Není to kapitalistický úspěšný individualista. The Reformed liturgy, moreover, like modern liberalism itself, exalts choice, spontaneity, and diversity, whereas the historic liturgies of Christianity, both Eastern and Western, present the worshipper with a fully articulated act of worship to which we gratefully yield ourselves, taking on its features as an icon panel receives layer after layer of prescripted color until the beautiful image stands forth. The worshippers act according to roles and to a script they have received, putting its words on their lips, wearing the mask, as it were, or prosopon of Christ, so that they may acquire his mind in this life and deserve to obtain his glory in the life to come. Reformovaná liturgie navíc, podobně jako sám moderní liberalismus, vyzdvihuje volbu, spontánnost, diverzitu, zatímco historické liturgie křesťanstva, jak východní, tak západní, staví věřícího před plně vyjádřený bohoslužební úkon, kterému se máme s vděčností podřídit a přijmout ho, převzít jeho rysy, stejně jako podklad ikony přijímá vrstvu za vrstvou předepsané barvy, dokud z něho nevystoupí nádherný obraz. Věřící jednají podle rolí a scénáře, který přijali. Berou do svých úst slova tohoto scénáře, nesou jakoby masku neboli prosopon Krista, aby mohli v tomto životě přijímat jeho vůli, aby byli hodni získat jeho slávu v životě nadcházejícím. The liturgy is a continual putting on of Christ, which presupposes a putting off of the old man with his warped desire for authenticity, originality, autonomy, recognition. The inculturation to which traditional liturgy aspires is best seen as a reculturation into a common Christian patrimony, accompanied by a deculturation from the noxious errors and vices of our fallen condition and of the human societies we inhabit. The liturgy is not simply a series of tasks, a holy agenda. It is a school of life, of thought, of desire, in which we are enrolled from our baptism until our death. How the liturgy understands human nature, how it asks us to behave, the axioms and aspirations it places on our lips and in our hearts will shape us into an image of itself. Liturgie je neustálým oblékáním se do Krista, které předpokládá odložení člověka starého i s jeho touhou po autenticitě, originalitě, autonomii a uznání. Inkulturaci, o níž tradiční liturgie usiluje, lze lépe pochopit jako rekulturaci do společného křesťanského dědictví, které jde ruku v ruce s dekulturací z roviny škodlivých omylů a neřestí našeho padlého stavu a společnosti, kterou obýváme. Liturgie není jenom série úkonů, nějaká posvátná agenda. Liturgie je škola života, myšlení, je to touha, do níž jsme zapsáni od okamžiku křtu až do své smrti. Jakým způsobem liturgie chápe lidskou přirozenost, jaké chování od nás vyžaduje, jaké axiomy a touhy nám vkládá na rty a do našich srdcí, tak nás přetváří ve svůj obraz. Our participation in the earthly liturgy of the church will prepare us well or poorly for our participation in the heavenly liturgy, depending upon how well we have been educated in the school of Christian tradition. This is why it is such a grave problem if the curriculum and faculty of this school have been compromised by worldliness, corrupted by ideologies, diluted by a loss of confidence in the truth of the gospel, or simply distracted by the whims and fads of their surrounding anti-Christian or semi-Christian society.
Naše účast na pozemské liturgii církve nás připravuje, ať už dobře nebo nedobře, na naši účast na liturgii nebeské. Nakolik budeme dobře připraveni, závisí na tom, jak dobře jsme vzděláni ve škole církevní tradice. Proto je tak závažným problémem, jestliže jsou kurikulum a fakulty této školy liturgie silně zasaženy světskostí, poškozené ideologií, rozředěné ztrátou důvěry v pravdy evangelia, anebo jsou-li prostě narušovány vrtuchami a módními zálibami okolní protikřesťanské nebo nějaké polokřesťanské společnosti. St. Paul states to the Romans, "Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that you may prove what is the will of God, what is good and acceptable and perfect." Massively changing the liturgy to make it apparently more suited to modern man was in fact a form of yielding and conforming to the world, rather than standing all the more firmly over against it with a supernatural alternative, holding fast what was already known to be good and acceptable and perfect. Svatý Pavel píše Římanům: Nepřizpůsobujte se už tomuto světu, ale změňte se a obnovte svoje smýšlení, aby se dovedli rozeznat, co je vůle Boží, co je dobré, bohulibé a dokonalé. Masivní změna liturgie, která očividně měla za cíl učinit ji vhodnější pro moderního člověka, byla ve skutečnosti formou podlehnutí přizpůsobení se světu. Namísto toho, aby světu vzdorovala nadpřirozenou alternativou o to pevněji, aby se pevně držela toho, co již bylo přijato jako dobré, bohumilé a dokonalé. While earlier ages of the Church witnessed the enrichment of the liturgy with elements from the cultures through which it passed, there had never been, prior to the 20th century, a systematic attempt to reconfigure the liturgy according to the pattern of a certain epoch or worldview. There had been pruning and adjustment, but never wholesale reconstruction and whole cloth invention. Zatímco církev v dřívějších obdobích byla svědkem obohacení liturgie o prvky kultur, s nimiž se setkala, dříve než ve 20. století se nikdy neobjevil systematický pokus přenastavit celou liturgii podle vzorce jisté epochy nebo světonázoru. Existovalo jisté prostříhávání, přizpůsobování, ale nikdy naprostá rekonstrukce nebo vytvoření zcela nového hávu. The very ambition to attempt such an audacious feat could have arisen only in an age bedazzled by the myth of progress, a myth that played upon the well-known gullibility of rationalists and romantics alike. The liturgical reformers, for the most part, surrendered to the temptation without resistance, like springtime lovers in Paris. We could adapt what St. Paul says elsewhere in the Epistle to the Romans. They became vain in their thoughts, and their foolish heart was darkened. Už samotná snaha pokusit se o takový čin mohla vzejít pouze ve věku oslněném mýtem o věčném pokroku. Mýtem, který brnkal na strunu dobře známé naivity racionalistů, stejně jako romantiků. Liturgičtí reformátoři z větší části podlehli tomuto pokušení bez vzdoru, jako mladí milenci v Paříži. Mohli bychom upravit to, co svatý Pavel říká na jiném místě listu Římanům. Jejich uvažování nevedlo k ničemu a jejich nemoudrá mysl se zatemnila. In my book, I speak often about my personal experience of discovering the old Roman liturgy and how much it has affected my family for the better, how it has awakened us to a deeper, broader, and loftier vision of God, man, and the world than anything we have encountered in the updated catechesis, preaching, or liturgies of the post-conciliar church. Ve své knize často zmiňuji osobní zkušenost z objevu římské liturgie a to, jakým způsobem ovlivnila mou rodinu. Jak nám otevřela oči a umožnila nám získat hlubší, širší a vznešenější představu Boha, člověka i světa, než cokoliv, s čím jsme se setkali v moderní katechezi, kázání nebo liturgii po koncilní církve. At our wedding, my wife and I exchanged vows following the beautiful pre-conciliar ritual and then assisted as a newlywed couple at a splendid Tridentine Missa Cantata. We had our children baptized and confirmed in the magnificent older forms which put to shame their modern counterparts.
We went to confession with priests who used the richer and more explicit traditional prayers of the sacrament. We began to pray the age-old divine office. Na naší svatbě jsme si s manželkou vyměnili sliby podle krásného předkoncilního obřadu. A pak jsme jako novomanželé zpívali při nádherné tridentské mise kantáta. Naše děti byly pokřtěny a vyřmovány podle překrásných starých obřadů, jež své moderní protějšky snadno zahambí. Chodili jsme ke zpovědi ke kněžím, kteří používali starší a jasnější tradiční modlitby vážící se k této svátosti. Začali jsme se modlit od věké božské oficium. Most importantly, the Mass has come alive for us as a holy sacrifice. A certain verse from the Psalms has become for me a motto of this journey. Et eduxit me in latitudinem, and he brought me forth into a large place, or as other translations have it, he led me out into a broad area. This large place, this broad area, is Catholic tradition, which is immense beyond imagining, rich beyond reckoning, more colorful, diverse, and surprising than the humdrum uniformity of modern man's concocted religion, with its predictable rationalism, its superficial whims and fads. Nejdůležitější však je, že pro nás mše svatá ožila jako nejsvětější oběť. Pro tuto pouť se mi stal mottem jeden verš z žalmu. Et eduxit me in latitudinem. Vyvedl mě na vyvýšené místo, nebo, jak uvádějí jiné překlady, vyvedl mě na široké prostranství. Tímto vyvýšeným místem, tímto širokým prostranstvím je katolická tradice, která se ve své nezměrnosti vymyká jakékoliv představivosti. Oplývá nevyčíslitelným bohatstvím, které je barvitější, různorodější a překvapivější než fádní uniformita náboženství sestaveného moderním člověkem s jeho předvídatelným racionalismem, jeho povrchními náladami a módními vlnami. The Lord in his goodness led us out into the broad area of sublime sacred music, the unmatched eloquence of Latin orations, the moving spectacle of ceremonies rich with symbolism, the self-abnegating worship of the transcendent, thrice-holy God, expressed and aroused through gestures of humility, adoration, spiritual longing, and peaceful possession. Pán nás ve své dobrotě vyvádí z tohoto úzkého prostoru na široké prostranství nádherné sakrální hudby, nedostižné výmluvnosti latinských modliteb, symbolikou nasycených latinských obřadů, na sebe zapomínajícího uctívání transcendentního trojsvatého Boha, vyjádřené a umocněné gesty pokory, adorace, duchovní touhy a pokojného spočinutí. In this large place called Catholic tradition, we see beauty all around us, stretching off into the distance, further than the eye can see, far beyond what any individual man can master in his lifetime. We bask in the sunshine of the ancient world. We breathe freely the fresh air of man's medieval childhood. We meet with every generation of believers who have trodden the path of faith before us. Na tomto širokém prostranství katolické tradice jsme kolem dokola obklopeni krásou rozpínající se do dály, až tam, kam oko dohlédne, dál, než co dokáže jediný člověk za celý svůj život pochopit. Vyhříváme se v září antického světa, volně vdechujeme čerstvý vzduch člověkova středověkého dětství, setkáváme se s každou generací věřících, kteří prošli cestou víry před námi. For me, for my family, for our friends, it has been a liberating, exhilarating, and stabilizing experience, somehow like growing roots and wings at the same time. Traditional liturgy is our lifeline, not only to our Lord, but to the entire history, heritage, culture, theology, and identity of the Roman Catholic Church to which we belong. Without this, we are anybody and anywhere, that is, nobody and nowhere, modern-day orphans, illegitimate children of modernity without honorable birth from a noble family. Pro mě, pro mou rodinu i pro naše přátele byla tato zkušenost osvobozující a radostná. A byla také zkušeností zakotvenosti. Jako kdyby nám rostly kořeny a křídla zároveň. Tradiční liturgie je naším záchranným lanem, vážícím nás nikoliv pouze k Pánu, ale také k celé historii, dědictví, kultuře, teologii a identitě římskokatolické církve, k níž náležíme. Bez této tradice nejsme nikým. Nikam nepatříme. Jsme moderní sirotci, nelegitimní děti modernity,
zbavení důstojnosti narození ze vznešené rodiny. The movement to restore the usus antiquior is therefore not merely an expression of personal taste, a preference, or a sensibility, as some people would have it, in their effort to co-opt the movement for the very project of liberalism and democratic pluralism that is our mortal disease. Traditionalism is, or should be, and has the potential to be, a principled rejection of modernity's fundamental assumptions so as to prepare the way for a new birth of Christendom out of the rubble and ashes of the rapidly crumbling post-Christian West. Hnutí snažící se o obnovu úzus antiquior není tedy pouhým výrazem nějakých osobních choutek, preferencí nebo vnímání. Jak se mnoho lidí domnívá ve snaze sloučit toto hnutí se samotnou myšlenkou liberalismu a demokratického pluralismu, které jsou naší smrtelnou nemocí. Tradicionalismus je, nebo by měl být, a jistě má potenciál se takovým stát, jakýmsi principiálním odmítnutím základních předpokladů modernity. Tím pak připravuje cestu pro nové zrození křesťanstva ze sutin a popele rychle se hroutícího postkřesťanského západu. It is a movement for the restoration of identity, sanity, spiritual health, and vigor. It is about the rediscovery and reassertion of the Catholic faith in its highest and fullest expression. The sacred liturgy in all its fullness is the indispensable means for renewing the priesthood, marriage, and family, and the missions, precisely because it is not merely a means to those ends, but because through it we are united with the end that endows everything else with its meaning, orientation, efficacy, and even desirability. Je to hnutí usilující o obnovu identity, soudnosti, duchovního zdraví a zápalu. Jedná se o znovu objevení a znovu potvrzení katolické víry v jejím nejvyšším a nejplnějším výrazu. Posvátná liturgie je ve své plnosti nenahraditelným prostředkem pro obrodu kněžství, manželství, rodiny a také misií. Právě proto, že není pouhým prostředkem k dosažení těchto cílů, ale proto, že skrze ní jsme sjednoceni s cílem, který naplňuje vše ostatní svým významem, zaměřením, působností a dokonce i žádoucností. Let me expand on that last point for a moment. What is it that makes lifelong, indissoluble marriage and the begetting and educating of children appealing to fallen human beings who are notable for their selfishness and impatience of hardship? It is nothing other than belief in God, first of all, and belief in the real presence of Jesus in the Eucharist. If there is a God, marriage is possible. If God has given himself to the very end, as Jesus has done in the incarnation, in his passion and death, then the sacrificial love of parenthood is possible, and more than that, desirable. Dovolte mi tento poslední bod trochu rozvést. Co to je, co činí celoživotní nerozlučitelné manželství, početí a výchovu dětí přitažlivým pro padlé lidské bytosti, které jsou známy svou sobeckostí a netrpělivostí ve snážení obtíží? Není tím nic jiného, než víra v Boha na prvním místě a víra v reálnou přítomnost Ježíše v Eucharistii. Jestliže existuje Bůh, manželství je možné. Jestliže Bůh dal sám sebe až do nejzašího konce, jak Ježíš učinil ve vtělení, ukřižování a smrti, pak je možná i obětavá rodičovská láska. A víc než to, je žádoucí. If you take away God, there is no reason whatsoever to love any other person for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health. Take away the Eucharist, and there is no reason to pour out one's life to bring more life into the world. Without God, without the mystery of the cross, without the divine food of the Eucharist, marriage and family would be irrational, insane, a delusion, an impossible and deceptive fantasy. But if he goes before us as our antecessor, if he clears the path for us, if he gives himself to us as our daily bread, sacrificial love is a reality already present in our midst, accessible, inviting, compelling. The charity of Christ presses us. Pokud odstraníme Boha, neexistuje jakýkoliv jiný důvod milovat kohokoliv dalšího,
v dobrém i ve zlém, v bohatství i v chudobě, v zdraví i v nemoci. Odstraňte Eucharistii a přestane existovat jakýkoliv důvod rozdávat svůj život proto, abychom do světa vnesli více života. Bez Boha, bez tajemství kříže, bez božské potravy Eucharistie, manželství a rodina by byly jen iracionální, šílenou, tmářskou, nemožnou a klamnou iluzí. Jestliže ale on kráčí před námi jako náš antecesor, jestliže on nám urovnává stezku a jestliže on se nám dává jako náš každodenní chléb, pak je obětavá láska realitou, která je uprostřed nás již přítomna, je dostupná i nepřekonatelná. Láska Boží nás nabádá. Consequently, liturgy ought to be unambiguously focused on our Lord's sacrifice on the cross and the awesome reality of his Eucharistic presence, a focus obviously fostered by such practices as chanting, praying in silence, kneeling, and turning eastwards to offer the holy oblation in peace. When practices like these are absent, we are not confronted with the sovereign mystery that redeems our fragmented lives. We are not prompted to surrender ourselves to the one who loves us beyond all that we can imagine or conceive. Proto by liturgie měla být jednoznačně zaměřena na oběť našeho Pána na kříži a dechberoucí skutečnost jeho eucharistické přítomnosti by měla být středobodem, jež bude zjevně umocňován takovými úkony, jako například krásný zpěv, tichá modlitba, klečení, obrácení se k východu, abychom mohli přinášet nejsvětější oběť míru. Jestliže takové úkony schází, nestojíme tváří v tvář svrchovanému tajemství, které vykupuje naše rozbité životy. Není před nás kladena výzva vzdát se tomu, kdo nás miluje daleko víc, než si dokážeme představit, nebo než dokážeme pochopit. In this sense, the oft-remarked verticality of traditional worship is in service of the most intimate communion with the one who loves us from all eternity with an infinite love. In contrast, it is horizontal sociability, artistic banality, non-stop verbiage, and clerical showmanship that obstruct the soul's ascent to God and the immediate mystical contact between creator and creature, savior and sinner, lover and beloved. V tomto smyslu ona často zmiňovaná vertikalita tradičního uctívání slouží k nejintimnějšímu společenství s tím, kdo nás od věčnosti miluje nekonečnou láskou. Naopak, je to právě ta horizontalita společenskosti, umělecká banalita, neutichající žvanění, kněžské předvádění se, to vše znemožňuje výstup duše k Bohu a k bezprostřednímu mystickému setkání mezi stvořitelem a stvořením, spasitelem a hříšníkem, milujícím a milovaným. Traditionalists are sometimes blamed for elevating their personal preferences over the reformed liturgy of Paul VI and over the common discipline of the Church. Why can't we get with the program and do what everyone else is doing? But the accusation is ironic and ill-placed, for it was the Novus Ordo that for the first time in the history of the Church elevated the preferences, tastes, and even whims of the presider and the assembly into a matter of principle by allowing an indefinite number of possible realizations of liturgy. Many texts are optional. The music is optional. The rubrics are minimal, at times open-ended. Tradicionalistům se někdy vyčítá, že vyzdvihují své osobní preference nad reformovanou liturgii Pavla VI. A nad společnou disciplínu církve. Proč se prostě nemůžeme smířit s programem a dělat to, co dělají všichni ostatní? Takové nařčení je však ironické a nemístné. Neboť byla to právě Novus Ordo, která poprvé v dějinách církve vyzdvihla osobní preference, chutě a dokonce i rozmary předsedajícího a shromáždění na úroveň principu. Právě tím, že umožnila nekonečné množství možných provedení liturgie. Mnohé texty jsou dobrovolné, hudba může být libovolná, rubriky jsou minimální, občas s otevřeným koncem. Some have even spoken of the Vel Missal. You may use Latin or the vernacular. You may use chant or some other music.
You may use this penitential rite or that one, this Eucharistic prayer or that one. You may worship either ad orientem or versus populum. In all these ways, the mutable will and personality of the celebrant, and perhaps of the group over against him, is thrust to the fore, pushing the indissoluble and immutable marriage of Christ and the Church into the background. Every celebration is, in a sense, a new project, a new compilation, a new construct of the human agents involved. Even if the same traditional options were to be chosen as a rule, the very fact that they are chosen and could be otherwise makes the liturgy not so much an opus Dei as an opus hominis. Někteří dokonce mluví o takzvaném nebo misálu. Můžete použít latinu nebo lidový jazyk. Můžete použít chorál nebo nějakou jinou hudbu. Můžete použít buď tento kající ritus nebo tamten, tuto eucharistickou modlitbu nebo tamtu. Můžete sloužit buď ad orientem nebo versus populum. Všemi těmito způsoby se proměnlivá vůle a osobnost celebranta, anebo také skupinky, která stojí před ním, dostává do popředí a upozadňuje nerozlučitelnost a neproměnlivost manželství Krista a církve. Každé slavení se tak v jistém smyslu stává novým projektem, novým kompilátem, novým konstruktem lidí, kteří se ji účastní. Dokonce i tehdy, když jsou vybírány zpravidla tradiční možnosti, už samotný fakt, že jsou vybírány a že by vše mohlo být jinak, činí z liturgie už ne toliko opus Dei, ale spíše opus hominis. This voluntaristic malleability of the liturgy, joined with an emphasis on local adaptation and continual evolution, is precisely the liturgical equivalent of the decades-long dispute between Walter Kasper and Josef Ratzinger in the sphere of ecclesiology. For Ratzinger, the universal church and its sole Lord and Savior takes precedence, and therefore the liturgy, which is the act par excellence of Christ and his mystical body, should embody, express, and inculcate exactly this universality, the faith of the one holy Catholic and Apostolic Church. Tato svévolná proměnlivost liturgie spolu s důrazem na místní adaptace a neustávající evoluci je jakýmsi dokonce docela přesným liturgickým ekvivalentem desetiletí trvající diskuze mezi Walterem Kasperem a Josefem Ratzingerem v oblasti ekleziologie. Pro Ratzingera je na prvním místě univerzální církev a její jediný spasitel. Proto by také liturgie, která je aktem Krista a jeho mystického těla par excellence, měla vyjadřovat a vštěpovat právě onu univerzalitu, víru v jednu, svatou, katolickou a apoštolskou církev. Now, if you are familiar with it, you will know that everything in the traditional Roman rite fulfills this lofty requirement. As for unity, the liturgy offers us year after year the same rite, the same rubrics, the same texts, the same chants, as befits one Lord, one faith, one baptism. Jestliže jste měli možnost seznámit se s tradičním římským ritem, pak budete vědět, že tento ritus všechny zmíněné požadavky naplňuje vrchovatě. Co se univerzality týče, tradiční liturgie nám rok za rokem nabízí tentýž ritus, tytéž rubriky, stejné texty, stejné zpěvy, jak se příznačně říká. Jeden Pán, jedna víra, jeden křest. As for holiness, the Council of Trent notes, quote, "Holy things must be treated in a holy way, and this sacrifice is the most holy of all things. And so that this sacrifice might be worthily and reverently offered and received, the Catholic Church many centuries ago instituted the sacred canon of the Mass, that is, the Roman canon. It is so free from all error that it contains nothing that does not savor strongly of holiness and piety, and nothing that does not raise to God the minds of those who offer." The Council of Trent then says something similar about all of the ceremonies of the Mass. Tridentský koncil k tématu svatosti poznamenává toto. S posvátnými věcmi je třeba zacházet svatě a tato oběť je nejsvětější ze všech věcí. A tak proto, aby tato oběť mohla být přinášena a přijímána důstojně a s úctou, ustanovila katolická církev před mnoha staletími posvátní mešní kánon,
to jest římský kánon. Je natolik prost jakýchkoliv omylů, že neobsahuje nic, co nechutná silně po svatosti a zbožnosti, a neobsahuje také nic, co nepozvedá mysl těch, kdo oběť přináší k Pánu. Tridentský koncil pak něco podobného říká o všech obřadech vše svaté. With regard to the mark of Catholicity, we find the same traditional liturgy everywhere in the world, from the rising of the sun even to its setting, offered by all men and for all men, with no distinction of nation, race, or sex. Co se týče označení katolická, nacházíme tutéž tradiční liturgii kdekoliv na světě, od východu slunce až k jeho západu, přinášenou všemi a za všechny, bez rozdílu národa, rasy nebo pohlaví. Finally, the apostolicity of the church is reflected in the principle of tradition I spoke of earlier. As St. Paul says to the Corinthians, I commend you because you remember me in everything and maintain the traditions even as I have delivered them to you. For I received from the Lord what I also delivered to you. Nakonec apoštolskost církve se odráží v principu tradice, o níž jsem mluvil. Jak říká svatý Pavel Korinťanům, musím vás pochválit, že na mne ve všem pamatujete a pevně se držíte na učení, jak jsem vám je odevzdal. A jinde, co jsem od Pána přijal, to jsem vás také vyučil. In contrast, we see Cardinal Casper's group-based ecclesiology from below reflected in the localist Novus Ordo Missae, not in its abuses, but in its essence, as a matrix of possibilities destined to receive its enculturated form from priests and people at each and every celebration. It is a liturgy in a constant state of fermentation, revisioning, reinvention, which is antithetical to orthodoxy in its original meaning of right worship and right doctrine. Naproti tomu kardinál Kasper nabízí skupinově založenou teologii z dola, která se odráží v místních mších dle Novus Ordo Missae, nikoli v jejich pokřivených podobách, ale už v samotné jejich esenci, která je jako matice možností předurčená přijmout inkulturovanou formu, pocházející od kněze nebo lidu při každé jedné mši. Tato liturgie se nachází v neustálém procesu zrání, přetváření, přeskupování, což jsou všechno procesy protikladné k ortodoxii v jejich původním významu, pravého uctívání a pravé nauky. It is worth pointing out that proponents of Casperian ecclesiology and liturgy also tend to repudiate Constantinian Christianity and its universalizing aspiration to re-establish all things in Christ. This is because they hold with Karl Rahner that every man is already Christian at some level, and that the world as such, the secular world, is already holy. Thus, there is no clear distinction between ad intra and ad extra, between sanctuary and nave, between minister and congregation, between tradition and innovation, or even between sacred and profane. Stojí za zmínku, že proponenti kasperovské ekleziologie a liturgie tíhnou také k zavrhování tzv. Konstantinovského křesťanství a jeho aspirací obnovit vše v Kristu. To proto, že spolu s Karlem Rahnerem se domnívají, že každý člověk je již do nějaké míry křesťanem a že svět jako takový, dokonce i svět sekulární, je již svatý. Tím tedy neexistuje žádná jasná hranice mezi ad intra a ad extra, mezi svatyní a lodí, mezi služebníkem a shromážděním, mezi tradicí a inovací a dokonce ani mezi posvátným a profáním. All things collapse into immanence, into the choice of the moment, the quest for instant enculturation, the transient emotional connection, the self-proclamation of the group. It is a liturgy of the Enlightenment, ahistorical, sociable, accessible, efficient, unthreatening. It is supposed to be pleasant, convenient, thoroughly free of magic, myth, or menace. There must not be any of that primitive or medieval mysterium tremendans et fascinans. None of that groveling of slaves to their masters. We are grown-ups who can treat with God as equals. As a matter of fact, we will edit out difficult passages from sacred scripture and rewrite difficult prayers so that offenses or challenges to our modern way of life will be, if not eliminated, then at least kept to a polite minimum. Všechny věci spadající do oblasti imanence, momentální volby, usilovného hledání okamžité inkulturace, prchavého emocionálního spojení,
sebevyjádření skupiny. Jedná se o liturgii osvícenství, liturgii ahistorickou, společenskou, přístupnou, efektivní, neohrožující. Očekává se od ní, že bude příjemná, přiměřená, zcela prostá kouzla, mýtu nebo hrozby. Nesmí v ní zůstat žádné primitivní nebo středověké mysterium tremendum et fascinans, žádná stopa po ponížení otroku před Pánem. My jsme ti dospělí, kteří mohou s Bohem zacházet jako se sobě rovným. A když na to přijde, tak redakčně upravíme obtížné pasáže z Písma svatého, přepíšeme obtížné modlitby, aby urážky a výzvy našeho moderního způsobu života mohly být, pokud ne eliminovány, pak alespoň udrženy na zdvořilém minimu. It should be obvious at this point that the traditionalists' defense of the classical Roman rite and all that goes along with it is not just a matter of aesthetics or personal preference. It is an adherence to a pre-modern understanding of man, the world, and Christianity that is uncontaminated with modern errors, and therefore capable of saving modern men and women from the abyss into which they have hurled themselves from the time of the Protestant Revolt to the French Revolution, down to the sexual revolution, and now the gender revolution. V tento okamžik by mělo být jasné, že tradicionalistická obrana klasického římského ritu a všechno, co s ním jde ruku v ruce, není jen záležitostí estetiky nebo nějakých osobních preferencí. Jedná se o přilnutí k předmodernímu chápání člověka, světa a křesťanství, chápání, které není zasaženo moderními omyly a proto je schopno přinášet spásu moderním mužům i ženám z propastí, do nich se vrhají od času protestantské revolty, přes francouzskou revoluci až k revoluci sociální, sexuální a dnes genderové. We believe that what modern people need the most is someone with a foothold outside of modernity, transmitting a wisdom which originated before its rebellion and which aims at goals not of this world, this political age of great violence and failed originality. The liturgical revolution was the ecclesiastical equivalent of these social revolts, as people threw off the rubrics of restraint, the formality of address, and the commitment to a way of life received, rather than a utopian and thus artificial construct. The only way forward is to quit our dead end, reverse our steps, and go back to the more demanding narrow path, which, by a delightful divine paradox, leads us to the large place, the broad area of tradition. Věříme, že to, co moderní lidé potřebují ze všeho nejvíce, je někdo, kdo stojí pevně zakořeněn mimo modernitu. Někdo, kdo bude předávat moudrost, jež má svůj počátek před vzpourou a jež nemá svůj cíl v tomto světě, v tomto věku nasáklém politikou obrovského násilí a padlé originality. Liturgická revoluce byla církevním ekvivalentem zmíněných revolucí společenských. Lidé odhodili omezující rubriky, formálnost oslovení, odhodlání žít svůj život podle přijatých vzorů raději než podle utopických a proto umělých konstruktů. Jedinou cestou kupředu je opustit tyto konečné stanice, obrátit své kroky zpět a vrátit se na mnohem náročnější úzkou cestu, která nás díky krásnému božímu paradoxu vyvádí na ono vyvýšené místo, na široké prostranství tradice. My conclusion, then, is that reverence is not enough. Good intentions are not enough. Following the official books is not enough. If we are to be Roman Catholics, if we are to be the heirs and recipients of our faith, rather than Promethean Neo-Pelagians who shape it to ourselves, if we are to be the imitators of the apostles and all the saints, then entering into the Church's traditional lex orandi is no less necessary and no less important in our times. If anything, rediscovering the rich, multifaceted, profound, undiluted symbolism and doctrinal fullness of the sacred liturgy, the fruit of the Holy Spirit's gentle brooding over all the centuries of our ecclesiastical life, has acquired a new and special urgency as the dictatorship of relativism clamps down on us with a vengeance. Můj závěr je tedy tento. Důstojnost nestačí. Dobré úmysly nestačí. Držet se oficiálních knih nestačí. Jestliže máme zůstat římskými katolíky, jestliže máme být dědici a těmi, kdo přijmou víru těch, co byli před náma,
Jestliže se nechceme stát nějakými prometeovskými neopelagiány, kteří si víru přizpůsobují sami sebe, jestliže máme napodobovat apoštoly a všechny svaté, pak je nezbytně nutné vstoupit do církevního tradičního lex orandi. Toto není o nic méně podstatné v našich časech. Minimálně znovu objevíme bohatou, mnohovrstevnatou, hlubokou, nerozředěnou symboliku a plnost nauky posvátné liturgie, jež je plodem Ducha Svatého a jeho jemného nabádání trvajícího celá staletí života, a tak dosáhneme nové zvláštní naléhavosti v době, kdy na nás pomstychtivě doléhá diktatura relativismu. Even within the hierarchy of the church, there are those who would barter away the primogeniture of the Gospels for a bowl of modern pottage. This is not what we shall do. We will take Christ as our King and the tradition of his church as our strong support. I am reminded of the words of the ancient martyr Saint Genesius. There is no king but Christ, and though I be slain 1,000 times for him, yet you cannot take him from my mouth or my heart. This, too, is how we feel about the traditional liturgy. It is our privileged access to Christ, who gives himself to us not only by placing his body and blood in our mouths, but also by burying deep in our hearts the treasure of his church's prayer. This joy, this pearl of great price, this glorious inheritance, no one can take away from us. Thank you for your kind attention. Dokonce i v hierarchii církve se nacházejí tací, kteří by raději vyměnili prvorozenecké právo evangelia za misku moderní polévky. To ale není to, co bychom měli učinit. Přijměme Krista za svého krále a tradici jeho církve za svou silnou oporu. Na mysl mi přicházejí slova raného mučedníka svatého Genésia. Není jiného krále nežli Krista, a přestože pro něj budu popraven 1000krát, vy mi ho z úst a srdce vyrvat nedokážete. I tak se dá popsat to, co cítíme k tradiční liturgii. Považujeme za výsadu smět přistupovat ke Kristu, který nám dává sám sebe nejen tím, že je jeho tělo a krev vložena do našich úst, ale také tím, že se hluboko do našich srdcí utiskuje poklad modlitby jeho církve. Tuto radost, perlu veliké ceny, toto úžasné dědictví nám nikdo nedokáže sebrat. Děkujeme za pozornost.